Už to cítím. A zatím jenom okraje, vole. Už to trošku i to, ne? Je, už to tam bubla. Jo. Už to bublá celé prostě. Jo. No, Váňa, s tobou je dobrotná. ty má to cítím, jak si mě teď. Prdele, já mám málo, ty vole, toho. Já mám dost. Ne, musíme to nahrát celý, ty vole. Ty vej, to z toho ty vole, mám ti to kápit. Tak jako zapalovač musím točit, ne, ty vole. Cože? To si děláte prdel, máte. Ty si mi to vyleješ na ty vole. To by se zase posralo, no. Teď mě zapalte toho absinta. No já zapal to absinta. Já zapal si to absinta. Zapal si toho absinta, vole. Ale Vaňa, ty vole, moc toho karamelu nic nebude. No už mi hoří. Jo? Jo? Výborně. Už máš zapnutý sporák. Cože? Ty pičo, pojď. Jasa, pojď. A dělej, ty vole. To musíš vypít hned. Vaňa, znáš si pivo? Dáme pivo. Trošku liholí. Vaňa, ty si nedal ten cukr, ale ty vole. Ty na to kde? Vaňa, zkusit se pivo. Vaňa si bůh. Dokaleš ti ten cukr. Dělej, to dáš, ty vole. Dělej, ještě ten cukr dějíš, jo. To je na tom to nejdůležitější. Vaňa. Plácačko, ať dá ten cukr, to je na tom to nejdůležitější To přece. je jeho, vole, že jo? Nemusí vypít, ty vole. Pojď, Vaňa, kopni to tam pořádně. Tady lžičku si na to ven. A šup tam s tím. Krávo, tak ty půjdeš na Facebook, no. Ani nemusíš. Vaňa, tak za tohle si tě přidám zpátky do přátel. No, Vaňa, klubu. Čau. Co je?